V oblasti solné komory v Rakousku lze najít mnoho zajímavých zajištěných cest. Drachenwand u jezera Monze je jednou z nejkrásnějších. K výchozímu bodu k feratě se dostaneme nejlépe z městečka Monze po 6 kilometrech jízdy po silnici B154 směrem na Bad Ischl. Auto necháme na parkovišti ve vesničce San Lorenz. Nad námi se zde tyčí mohutná stěna Drachenwandu s vrcholem ve výšce 1060 metrů nad mořem. K nástupu dojdeme přibližně za 25 minut. Cesta je dobře značená. Vstup do feraty zahajuje kovový žebřík. Asi do poloviny výstupu postupujeme snadno členitým terénem, střídavě klasifikací BC, až do míst, kde máme na vybranou. Lehčí varianta míří vpravo, kde čeká na lesce exponovaný mostek s křesílkem na jeho konci. My volíme těžší variantu vedoucí doleva za C/D. Během celého výstupu se nám naskýtají překrásné výhledy na jezero Monze a jeho okolí. Ke konci feraty se ocitáme na rozeklaném hřebínku a posléze na samotném vrcholu Drachenwandu. Před zahájením sestupu se nezapomeňte podívat skalním oknem. Sestup zabere v průměru více jak hodinu. Po návratu z feraty doporučujeme popojet dál, stále ve směru na Bad Ischl. V tomto směru se nachází druhá naše zajištěná cesta s názvem Postalklam. Pokud se již však cítíte unaveni, doporučujeme minout cestou odbočku k této feratě a odložit ji na druhý den a strávit zbytek dne v příjemném městečku Sankt Wolfgang. Leží na severním břehu jezera Wolfgangsee. Odpočinout si zde můžeme v příjemných restauracích a užít si řady atrakcí.